Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 13.10.2020 a já vás vítám u zpráv ze studia Kladno. V první části si dáme svodku od Boženky Weitingerové a poté přejdeme na politický kolotoč doktora Ivana Davida. A máme tady první zprávu. Opozičníci, kteří se ve vězení setkali s Lukašenkem, byli propuštěni. V sobotu uskutečnil Lukašenko ve věznici běloruského KGB setkání se zástupci opozice. Bývalý prezident Kyrgyzie Kurmanbek Bakijev informoval, v čem je rozdíl mezi protesty v Minsku a v Biškeku. V Bělorusku se na rozdíl od Kyrgyzie nehrálo o ekonomickou situaci. Kyrgyzie požaduje od Běloruska vydání Bakijeva. V Karabachu zveřejnili počet obětí konfliktu mezi civilním obyvatelstvem. Počet obětí se zvýšil na 25. Diverzní skupina pronikla do Gadrutu a terorizovala obyvatelstvo, vypálili několik domů. Poláci se demonstrativně otáčeli zády. Ukrajinci si stěžují na ponižování ve Varšavě. Stěžují si rovněž na předpojatý vztah Poláků, obzvláště k Ukrajincům ze Lvova. Talibové podpořili Trumpovu kandidaturu ve volbách prezidenta USA, ačkoliv se prezident USA může pro zbytek světa zdát poněkud nemoudrým, pro taliby je to zdravě uvažující a moudrý člověk. V EU zareagovali na pokračování bojů v Karabachu, připomněli podporu minské skupiny OBSE a připravenost vynaložit úsilí, aby bylo v regionu dosaženo míru. Vražda Trumpova stoupence, proč v USA předvolební shromáždění přerůstají ve střelbu a co vůbec bude po volbách, ať už dopadnou jakkoliv. V USA se v předvečer prezidentských voleb nažavuje situace, katalyzátorem jsou i protirasistické protesty. Pro ozbrojence z ukrajinské armády se zavádí superrežim, byla posílena ochrana muničních skladů, hrozba přichází z týlu. Evropská unie bez roušek, Evropané se bouří proti antikoronavirovým opatřením, mnozí účastníci protestu přišli bez roušek. Válka v Karabachu, Turecko pozvalo na pomoc Rusko. Turecký ministr zahraničí Mevlüt Cavusoglu požádal svého ruského kolegu Sergeje Lavrova, aby zatlačil na Arménii. Vědci bijí na poplach, je třeba změnit praxi testování na koronavirus. Vyplynulo to z výzkumu, které zahrnovalo 36 tisíc lidí žijících v Anglii. 86% pozitivně testovaných nemělo žádné příznaky. Masakr pokračuje, Strelkov informoval o strategii a taktice války v Karabachu ve svém článku s názvem Stručně a vážně o situaci v Karabachu shrnul bývalý vůdce domobrany události posledních dnů války. Rusko by se mělo během následujících 10 až 20 dnů dostat na vrchol epidemie, prohlásila zástupkyně ředitele Výzkumného ústavu pro epidemiologii Rozpotrebnadzoru Natalia Pšeničnaja. Bill Gates, kdy se budeme moci vrátit k normálnímu životu? Známého miliardáře lidé obvinují z čipování občanů prostřednictvím vakcíny. Ve Francii našli způsob, jak učinit lékařskou roušku vhodnou pro opakované použití.
V Minsku byl napaden běloruský novinář při vykřikování protiruských hesel v úvozovkách. Takovíto mírumilovní demonstranti začínají ukazovat svou pravou tvář. Hitlera na ně. Je na čase budovat pro Židy nové plynové komory, prohlásila pracovnice kyjevské vysoké školy Aljona Korgan. V dnešní Ukrajině už ani takovéto výroky nikoho nepřekvapují. Nejvyšší představitelé arménského a azerbajdžánského ministerstva zahraničí se znovu setkali v Moskvě. Jerevan a Baku se už stačili vzájemně obvinit z porušení příměří. V Dagestánu napadli bandité policisty a byli zlikvidováni odvetnou palbou. K napadení došlo v noci na 12. října na federální dálnici Kavazkaz. Zelenský informoval, v jakém případě je ochoten opustit funkci prezidenta. Prohlásil, že nelpí ani na průzkumech, ani na moci. Vědci zveřejnili nejpravděpodobnější příčinu znečištění pobřeží na Kamčatce. Verze úniku z polygonu Radigino nebo z polygonu Kozelský se nepotvrdily. Znečištění je přírodního původu a může se jednat o přemnožení mikrořas. Prezident rekordman, vůdce lidu, znovu zvítězil ve volbách s 90,9% hlasů. Tádžický prezident Emomali Rahmon je považován za kontroverzní figuru, ale právě tento politik dokázal svého času zastavit 7letou občanskou válku. Koronavirus na Ukrajině. Lidé se nemohou neustále něčeho bát, postupně pak ztrácejí pud sebezáchovy. Skutečně smrtící rozsah přišel až teď. Ukrajinci reagují podobně jako obyvatelé Donbasu, kteří si prostě zvykli na ostřelování a už ho ani nevnímají. Byl sestřelen azerbajdžánský bombardér, o ztrátě nepřítele informovala tisková mluvčí arménského ministerstva obrany Shushan Stepanyan. Byla sestřelena SU-25 azerbajdžánských ozbrojených sil, hlásí arménské ministerstvo obrany. Útočná letadla SU-25 operující podél hranice s Karabachem jsou chráněna tureckými F-16, upřesnili v Jerevanu. Mimořádné prohlášení armády Doněcké republiky. Ukrajinská armáda zahájila ostřelování. Palba byla zahájena v momentě konání prací na opravě železniční tratě Doněck-Jasinovataja. V Rusku bude vytvořen jaderný tahač pro lety na jiné planety. Na tento projekt se Rusko chystá věnovat přes 4 miliardy rublů. Porošenko byl propuštěn z nemocnice, kde se léčil na koronavirus. Jeho stav se výrazně zlepšil. Kyjev byl zařazen na druhé nejhorší místo na světě v žebříčku čistoty ovzduší. V Evropské unii zveřejnili rozhodnutí ohledně sankcí proti Lukašenkovi. Rada Evropské unie zveřejnila podmínku vůči prezidentovi Běloruska. Musí propustit zadržované osoby a politické vězně. Toto století se může pro lidstvo stát posledním, říká generální tajemník OSN, nemluvil však o koronaviru, nýbrž o klimatické krizi. Polský prezident se ve svém protiruském projevu v uvozovkách uřekl. Během svého vystoupení po setkání se Zelenským prohlásil, že nikdy neuzná změny hranic po druhé světové válce. Samozřejmě tím myslel Donbas a Krym, ale k protiprávnímu připojení Krymu k ukrajinské sovětské republice došlo rovněž až po druhé světové válce. V roce 1954 nemluvě o změnách hranic v důsledku sjednocení Německa nebo rozpadu Jugoslávie či Československa.
Michail Saakašvili byl zmlácen na setkání se svými stoupenci v Řecku. Panika v davu vznikla tím, že muž před svým útokem rozprášil plyn z pepřového spreje. Došlo ke střelbě na linkový autobus v Rusku. V Nižněgorodské oblasti 18-letý mladík zabil svou babičku, u které byl na návštěvě, a poté zaútočil na projíždějící autobus, ve kterém zahynuli další 4 osoby. Jeho totožnost je známá a probíhá pátrání. Rusko chce dostat z funkce Nikola Pašiňana. Azerbajdžán zahájil boj novým směrem. Po prudkých bojích nedokázala armáda Azerbajdžánu dosáhnout v Karabachu žádných podstatných úspěchů. Kreml odpověděl na Zelenského slova o naději na návrat Donbasu a Krymu. Zelenský dříve prohlásil, že doufá v dosažení dohody s Putinem, která bude obsahovat návrat ukrajinských teritorií. Dmitrij Peskov pouze suše prohlásil, že Rusko se bude nadále snažit pomáhat Ukrajině v řešení problému jeho východu. Sluha národa Alexander Kačura upřesnil svůj výrok o tom, že by Ukrajina měla nakoupit ruskou vakcínu. Měl tím prý na mysli, že Ukrajina koupí takovou vakcínu, která bude uznána Světovou zdravotnickou organizací nezávisle na tom, kdo bude jejím výrobcem. Osoby, které prodělaly onemocnění koronavirem, informovaly o nezvyklé komplikaci. Snížily se jim prý mentální schopnosti, píše o tom The Guardian. Rusko částečně uvolnilo embargo na dodávky ropných produktů na Ukrajinu. Rusko rozšířilo seznam zboží, které je povoleno exportovat na Ukrajinu na základě zvláštního povolení. Ukrajinské rafinérie mohou zcela zastavit svou činnost už za rok. Bez uskutečnění reformy nebudou ukrajinské rafinérie rentabilní a zastaví svou činnost, myslí si experti. Konflikt mezi Tureckem a Řeckem se rozhořel s novou silou v důsledku vyslání tureckého výzkumného plavidla Oruk Rise do blízkosti řeckého ostrova Castellorizo. Nejnovější systém ruská armáda začala likvidovat bezpilotní bojové letectvo, tedy drony USA v Sýrii. Válka v Karabachu, proč se Ukrajina postavila za Azerbajdžán a co se vlastně děje v Arménii? Oleg Tsarjov komentuje situaci v Karabachu a vyzývá k tomu, aby se přestali řešit blbosti a začal se problém řešit v jeho kořenech. Tajné setkání. Zelenský projednal Donbas se šéfem britské MI6. Toto setkání Ukrajinci ani Britové neinzerovali, ale od svých zdrojů se o něm dozvěděla ukrajinská média. Arménie zveřejnila rozsah svých ztrát ve válce o Karabach. V důsledku bojů bylo poškozeno nebo zničeno téměř 6 000 civilních objektů. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva z výběru ze svodky od Boženky Weitingerové ze dne 12.10.2020 z nočních hodin a my se posuneme dál na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Příspěvek má podtitulek V Evropském parlamentu byla ustavena ideou policie. Slovenský europoslanec Michal Šimečka navrhl Evropskému parlamentu zřízení ideologické policie a návrh byl většinou poslanců schválen. To znamená, že každý rok budou probíhat hodnocení všech členských států Evropské unie, zda dodržují hodnoty a jsou právním státem. V dokumentu se praví, že objektivně a nestranně. Jako příklady států, které nejsou právním státem, Šimečka uvedl Maďarsko a Polsko.
Podle návrhu bude náprava vynucována, budou nařizovány změny zákonů a institucí a pokud nebudou v určeném termínu provedeny, nastoupí sankce ve formě odebrání hlasovacího práva premiérovi takového státu a odebrání dotací. Tomu se v euroreči říká rozpočtová podmíněnost. Ale pozor, tato sankce se nebude týkat neziskovek, ty mají dostávat dotace dál. Státu by ovšem zůstaly všechny povinnosti, to znamená platit a dodržovat všechna unijní nařízení. A Šimečka návrh zaštiťuje evropskými hodnotami, zejména svobodou a demokracií. Podle této svobody a demokracie je nepřípustné, aby si voliči v členském státu zvolili vlastní cestu. Monitorování mají v součinnosti provádět Evropská komise, Evropská rada a Evropský parlament. Dále mají být za tím účelem zřízeny přeshraniční sdružení a neziskové organizace. Čili celé tlupy Pavlíků Morozovů. Smyšlený Pavlík Morozov udal svoje rodiče, zatímco tyto neziskovky budou udávat vlastní a případně i cizí státy. Poprvé má být zpráva vyhlášena v září. Jaká budou kritéria dodržování evropských hodnot, to bude na rozhodnutí kontrolních orgánů. Ze smlouvy o Evropské unii cituji, o jaké hodnoty jde. Úcta k lidské důstojnosti, svoboda, demokracie, rovnost, právní stát a dodržování lidských práv, včetně práv příslušníků menšin. Společnost se má vyznačovat pluralismem, nepřípustností, diskriminace, tolerancí, spravedlností, solidaritou a rovností žen a mužů. Konec citátu. Pozor, takže odmítání přijímání imigrantů může být hodnoceno jako neúcta k lidské důstojnosti, svobodě, rovnosti, dodržování lidských práv, diskriminace, nespravedlnost a chybění solidarity. Můžete si vybrat. Šimečka si stěžoval, že v posledních letech Evropská unie státům příliš povolila a je nutné to napravit, aby se Evropská unie vrátila na správnou cestu. Je prý příliš tolerantní k autoritářské politice, ale je snad tento návrh něco jiného než autoritářství a cesta k totalitě? Unie čelí podle schváleného textu bezprecedentní a stále se stupňující krizi základních hodnot, která ohrožuje její dlouhodobé přežití jako demokratického mírového projektu. Zmenšuje se prý prostor pro občanskou společnost, tím myslí politické neziskovky. Návrh podpořili 3/4 poslanců, tedy 521 poslanců Evropského parlamentu. 152 bylo proti a 21 se zdrželo. Z poslanců České republiky návrh podpořili všichni poslanci za Lidovce, TOP 09, Starosty, Piráty a ANO. Proti byli poslanci ODS a SPD. Kateřina Konečná z KSČM se zdržela hlasování, ale skoro celá její frakce byla pro. Proti byli poslanci Orbánovy strany Fidesz, zbytek jejich vlastní frakce evropských lidovců hlasoval pro, včetně poslanců za Českou republiku. Proti byli samozřejmě polští poslanci z vládní strany Právo a spravedlnost, naše frakce Identita a demokracie byla proti. Konzervativci byli napůl proti, z ostatních frakcí byli proti jen jednotlivci. Takže po prosazování cenzury teď bude ustavena ideopolicie. Z Evropské unie se šíří totalita pod rouškou boje za demokracii a lidská práva. Pod těmito záminkami nám mohou vnutit cokoliv, pokud tam jsme. A to byla poslední věta z příspěvku doktora Ivana Davida. Co k tomu dodat? Vracíme se do doby, kterou známe. Bachův absolutismus se přemění na bruselský absolutismus z hůru do minulosti. Vážení a milí posluchači, a tímto skončily bleskové zprávy ze studia Kladno. Se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.